Jak viděl se Golban, čo Ira má hráli. To bys musel zazoomovat. Pičo, nemám tady 50. No ty vole, pohřaláci. Ty 3 kdo pože? Jo. Nike. Tak. Ne, to nebylo vidět. Vlastně ani přejel. Nike. No tak. Naše hřiště. Amagor. Debile. No, jsem magor. To když nesnáším, vole, když někdo s tím pičo takhle třepe, vole, tak, vole. Jo? To je, vole, mě Jo. to úplně šibe, vole. Jo, přesně. A nebo natáčí tak zem. Až tak. Že? Třeba, vole. Video. Počkej, potom se doma pobavíme, vole. Johnny video. Škoda, že nepůjde slyšet už. To zazumuj. Počkej, to má mikrák tady vepředu, že? To je na hovno. Zazumuj, digitálně. To nejde. Šipkou navrch. To, fakt? Ve videu, co to meleš? Kurva, mi to jde. No tak ty máš shit. Nebo... Ještě před nahráváním. Ničím to jde. U foťáku jo, ale tady u videa. To ani šlají. Tak já to